předchozím videu jsem vám ukázal, jak ošetřit klasickou lyži, mazací a skateovou lyži. Teďka se dostáváme k eskinům. Po sezóně velice často eskiny jsou buďto už poježdění, takže se musí vyměnit, anebo jsou špinavý. Třeba to v tom případě trošku zašpinění od vosku. Já vám ukážu, jak šetrně vyčistit ten skin, aby na příští rok zase mohlo pěkně fungovat. Na vyčištění skinu budu používat, nebo se používá klasický čistič na vosky, smejvač. Používám papír nebo látku bílou, to je jedno. A na závěr to ještě na to používám ten nylonový kartáček, abych to vlastně ten skin jako učesal. Jo. Takže já si tady utrhnu kousíček toho papíru. Doporučuju nanést ten smejvač lehce na ten papír nebo na tu látku. Nedoporučuji to lejt přímo na ten skin, protože se může stát, že by se vám ten skin mohl odloupnout. Je to chemie, která by měla rozežrat to lepidlo, může se to stát. Takže doporučuji lehčí vrstvu a vtírat ten smejvač do skinu, aby se vlastně dostal i do těch spodních částí. Jo? Když se vám zdá, že to bude moc suchý, tak vlastně znovu si trošku namočit, ale říkám, jenom na ten papír. Jo? Čistím to tak, abych dosáhl toho, ten skin není moc špinavý, jo? Může stát, že mám tady velký kusy třeba klistrů, jo? Tak to vlastně udělat tak, aby se ty jednotlivý ten skin, aby se vlastně jako odlepil, aby se ty vlákna odlepily od sebe, aby to bylo krásně. Nebude to čistý, ale bude to funkční, nebudou tam pochválce. Takový ty dready, co jsou třeba ve vlasech. Jo. Takže když můžete takhle i v protisměru, no to, já už to vidím, tady trošku to začíná čistit ty flíčky. Jo. Říkám, nevyčistíte to úplně, aby to bylo čistý původní barvu, ale dosáhnete toho, že vlastně smejete ty vosky, které se na to nabalily za to ježdění. Tak, když to budete mít takhle čistý, tak to úplně stačí. Pak je dobrý vzít ten kartáč a jak s tím, jak to čistíte těmi kruženými pohyby, tak to máte vlastně takhle rozházený ty vlákna, taky dobrý vlastně takhle celý učesat, aby se ty chlupy vrátily zpátky do ty svý původní polohy. Tak ten skin zase vypadá jako téměř jako nový. To je vlastně celý kouzlo čištění skinu.